Je časně ráno. Zvláštní vlak pomalu projíždí městy a městečky rozsetými kolem Varšavy. Na stanicích, které vesměs nesou stopy bojů, hloučky lidí mávají a zdraví náš vlak, jehož lokomotiva je ověnčena chvojím a státními vlajkami. Vědí, že ve vlaku je předseda československé vlády a četní ministři, kteří přijíždějí, aby podepsali spojeneckou smlouvu poprvé zas po mnoha staletí. Tak jmenuji se Manfred Beneš, rok narození 1938. A který den jste se narodil? 2.7.38. 2. července. A kde jste se narodil? Ve Stroužním. To znamená ještě vlastně v Německu, respektive před válkou. To bylo vlastně tenkrát v Německu ještě. To bylo Německo, Deutschland. To už mi původně bylo, to bylo vlastně, jak tam byl ten císař. No, německé nebo pruské. Prusko, to bylo Prusko, všechno bylo Prusko. Elżbieta Smolarska pochodzi z rodu Cwikirszów. Jest to jeden z najstarszych rodów, który zamieszkiwał Pstrążną. Historia Pstrążnej, a ściśle braci czeskich, bo oni zapoczątkowali tą wieś, rozpoczęła się właśnie za czasów Jana Husa. Wtedy, kiedy były czasy prześladowania, większość ludzi musiała emigrować do innych miejscowości. Część została właśnie w Pstrążnej i oni zostali tutaj rozproszeni po tych właśnie górkach, gdzie były dobre warunki ku temu, żeby się schronić. W tej społeczności tych ludzi znaleźli się też i moi przodkowie, tak jak powiedziałam wcześniej, ród Cwikirszów, ale też i ród Flousków, którzy zamieszkiwali na Bukowinie. To był ten pierwszy etap, kiedy właśnie nastały czasy, kiedy były czasy czeskie. Po tych czasach nastały czasy niemieckie. Jakby wtedy, w 1741, te tereny objęły Prusy. To też nastała germanizacja. Ludzie musieli jakby przyjąć porządek niemiecki. W różnoraki sposób ludzie to odbierają. My, jako autochtoni, uważamy, że były to czasy korzystne dla wsi, ponieważ wieś nauczyła się pewnego porządku. Mówi się o tym porządek niemiecki i rzeczywiście coś w tym było takiego bardzo, bardzo pozytywnego. To był ten zwany czeski kołtek, asi 8 takich wesnic, tych przygranicznych. No a byli tam smieszeni manželství. V některých rodinách se mluvilo německy, někde česky. Bydleli tam Bubeniček, Kuřátko, Kopáček, Zelený. No takovýhle jména čistě český. A všichni už se jmenovali Kopáček, že jo, prostě to psali tak, aby s německým písmem. Doma mluvili česky i německy, protože každý musí uvědomit, že už tam chodili teďka 100 let jen do německé školy. No, bylo to horší teda, pač ve škole jsme museli mluvit německy, že? Ale máte ta mluva s babičkou, mluvili pač červá a slanej žakšiti, to byli spíš takový českýho původu. To byli, ti se brali lidi s malý čermi jako s velký čermi. Tak se mluvili hodně, ti starší lidi mluvili hodně česky. Před válkou, jako domy,
bylo skoro 100 domů, přes 90 čísel. A tak půl na půl byli evangelici a katolici. Byla škola evangelická a katolická. Bylo mnoho rodin, mnoho dětí, byly školy zvlášť. Ale za války se to změnilo, protože kluci a mužsky šli do války a zůstaly ty ženy a museli si začít pomáhat za války. Museli začít spolupracovat, protože hospodařili. Jedni víc, jiní míň, ale si museli začít pomáhat, aby vydrželi, když mužsky nebyli. Děda, když přišel, ten musel, když mu bylo 42 roku, tak musel do války, jak Hitler pak musel bojovat ve Wehrmachtu, tak když mu bylo 42, tak už tak ho povolal do války a byl nasazený do Řecka, do Aten. Když se vrátil ze zajetí, oni ho pak zajali je Jugoslávci, a on byl v zajetí v kamenolomu a když se po válce vrátil v září, tak řekl, že už nikam nepůjde. Každý si myslel, že se bude mít tam jako dobře, no pač už to mělo být jako český, že už to měli přece nahlášený, že tady, že Pokladsko to bude český. No a najednou se to obrátilo a prostě přišli, nevím, jak to bylo, přišli pak Poláci. Po vojně jsou trudné situace graniční. Sám jechalem ze vzchodu, więc coś na ten temat wiem. Cały pomysł był taki ze strony Moskwy, żeby Polaków z Ukrainy wysiedlić do Polski i na ziemie zachodnie. Po II wojnie światowej z Polski, centralnej Polski głównie i z Kresów Wschodnich przybyła tutaj ludność i została przydzielona do domów autochtonów. Czyli proszę sobie wyobrazić tą sytuację, kiedy człowiek, który ma cały dorobek życia i piastował to, co miał, nauczył się pewnych, miał swoje nawyki, miał swoje, no, tak jak powiedziałam, dorobek życia. Nagle wkracza ktoś obcy, zamieszkują pod jednym dachem. Niejednokrotnie ten człowiek, który jest właścicielem tego domu, staje się małym tylko człowieczkiem i małym pionkiem, gdzie zaczyna wprowadzać rządy obcy człowiek. Zawsze staram się na tym etapie mówić, że trzeba zrozumieć i jednych, i drugich, ponieważ tamci ludzie, którzy przybyli do nas, też nie mieli łatwą sytuację. U nich oni też zostali pozbawieni swoich domostw i musieli gdzieś je opuścić, a że zostali tu przydzieleni. No niestety, tak się toczyła historia i te czasy tak wyglądały. Polacy mają kartę czystą. Jechaliśmy na tereny, które były terenami w państwie niemieckim. Co więcej, jak tutaj zacząłem się badać, ludzie nasi, którzy jechali, nie mieli świadomości, że tu w ogóle są Czesi, wyłącznie Niemcy. Nawet ci Czesi, których spotkali, mówili też po niemiecku, więc wydawało się, że to Niemcy. Dopiero po pewnym czasie zaczęło dochodzić do świadomości ludziom, że są rodziny czeskie oraz mieszane czesko-niemieckie. Myślę sobie, że zaraz po wojnie
Češi, tak jak známe to, liczyli na włączenie klocczyzny do państwa Czechosłowacji. W tu dobu, gdyż przyjeli Polacy, w 45. w półce roku już tam byli Rusowie, ale potem tam byli Polacy a lidi teď nevěděli, jestli mají utíct do Čech, nebo se nechat s transportem vyvíst někam, nevím, 600 kilometrů a nevědí kam, že jo. Jak sem, kam vůbec pojedou. Tak v tu dobu tenkrát uteklo aspoň, já nevím, prostě tisíce Čechů, či tisíce lidí do Čech, i když někteří neuměli prostě německy, ale věděli, teda česky, ale věděli, protože každý si říkal, když uteču do Čech, stejně to za půl roku to tady skončí, přesto nás musí vrátit, tohle nemůže takhle být, tak se vrátíme, ale pak z Německa někde 1000 kilometrů se vrátí, to by bylo horší. Takže půjdeme do Čech a tam pak jo, utekli do Čermy, do Náchoda, do Kostelce a za den budeme doma a tam by jsme byli do Vyjak. Vzpomínám si na to, jak jsme přecházeli do Čech přes hranice, že jsme šli směrem na Brny, to je část Velkého Poříčí, a na hranicích nás stavili polský vojáci. Museli jsme se vystěhovat, protože to hospodářství naše by to dvě rodiny neutáhlo. To, co jsme pobrali na sebe, tak s tím jsme šli. Táta s mámou ty nějaké ty peřiny nesli, nějaký ten ruksak nebo ruksak kufr, nic jiného. Co pobrali do ruk, tak to jsme měli. A tak jsme v pohozi začínali, od nuly. Po vojně při velkých změnách ludnosti są nie tylko ludzie dobrzy i pomagający sobie, ale są też ludzie zdeprawowani wojną. Zdeprawowani wojną. Wojna deprawuje. Tutaj też przyjechali nasi Polacy ze wschodu, którzy mieli tam inną kulturę. Na przykład, mowy nie ma, żeby ktoś znał tenis ziemny. A tu w Kudowie chłopcy niemieccy, czescy grali w tenisa. To nawet drażniło tych chuliganów polskich. Więc już były jakieś takie normalne, jak w środowisku młodzieżowym, niesnaski. Komuś oko podbili, nos rozbili. Normalne takie rzeczy były. Wszyscy się báli. I báli się ci, co przyszli, ty to rodziny, protože přišli s dětma a nepřinesli nic sebou, nic nemohli, možná nějaké drobné věci. A naši se báli, protože měli děti, byli holky, byla placůvka jako stražnica, bylo polské vojsko, i ruský taky přišlo. No tak vlastně holky se, ty české a německé holky se musely vlastně schovat. I po lese. Jedna noc přišla a byl takovej strach, že všichni utekli, přešli na českou stranu, u nás, naši do Závrh, jiní dál, do Machova. Tam nevím, jak se dělo, ale naši babička, můj táta malej a teta utekli do Závrh a to je zrovna nad naším domem. Tak 200 metrů nad naším domem je hranice. Někteří se vrátili, někteří, ale jiní zůstali v Machově a šli dál taky. No potom jeli do Německa, protože mnoho z těch rodin se cítili možná i Němci. I byli taky Němci. Někteří zůstali v Čechách, co dodnes jsou taky potomky v Čechách. No ale naši se vrátili a ještě pár rodin taky. Ale můj děda, ten když přijel z toho zajetí, tak řekl, že už nikam nepůjde, že se tady narodil a že taky ve Stroužném umře.
Já nevím, z jakého důvodu, jako je tam nechali, ale moje maminka s tetou, ty museli do Čech nebo do Německa. Jako další generace tam už nesměla ostat. Třeba moje máma jednou tak zaspomínala a říkala, no můžu ti říct, oni museli nosit bílý pásky nebo žlutý pásky. Jakože to byli Němci. A říkala, můžu ti říct, že i v Machově po nás některé lidi plývali. A byli to lidi, který znali, který chodili i do Stroužního nakupovat před válkou, že ta zloba pak jako je. Jo? A já jsem tenkrát říkal, mami, tak mě řekni, kdo na tebe plival, protože já to považuji, jí bylo 14 roku, že jo? A ona mě nikdy neřekla, kdo to byl, asi ty lidi znám, jo? A já říkám, mami, proč to ne? A on říká, ty by se mstila a ty děti už jejich za to nemůžou, že ty rodiče na nás plivali. Dziadkowie musieli opuścić dom i też tak zrobili. Dzięki przychylności właściciela ziem machowskich kończyn i większości ziem w Machowie, Bartonia, dostali domek i mogli zamieszkać tuż zaraz, dosłownie od swojego rodzinnego domu, powiedzmy niecały kilometr. Dostali dom i tam już żyli do końca swoich dni. No niestety, kontakt musiał się urwać, ponieważ po czasach po II wojnie światowej granice zostały zamknięte. W związku z tym babcia jako ich córka, moja babcia Zofia, nie mogła już się z nimi kontaktować. Dzieci małe tego nie rozumiały. Była szóstka dzieci i chciały do dziadków, nie mogły. Więc no, nastały znowu czasy bardzo złe. Jeden den před transportem jsme to pokoušeli s bráchou přejít hranice do Čech, víte. No, tak brácha šel se sestrou a my jsme pak šli s maminkou a s babičkou, jsme šli doma, do Malý Čermí, tam nás chytli Poláci, no a už nás nepustili, no ale máti říkala, že jako jdeme druhý den na ten, do transportu, tak nás pustili a my večer jsme to okoukli a oni tam na hranicích už nebyli, tak jsme přešli do Čech. V 46. já si pamatuju, že pak přišli Poláci, rodina, chudá rodina s dětma a my je museli ubytovat. Ty nic neznali, ty znali, já jsem říkal, kosu a hrábě. Nic neznali, ty čuburněli na mechanizované zemědělství. Ti čeští a německý kluci byli, vypomáhali v polských rodinách. Proč? No protože když Poláci přišli z východu, i třeba z Ukrajiny, ale to k nám do rodiny ne, ale jiní. Neměli nic s sebou, jenom děti. Neuměli si poradit a i neuměli pracovat v hospodářství. No co, stodoly byly plné, truhlíky a půdy, všechno bylo plné. Ve stáji stály krávy, volali jíst, je třeba bylo se o to všechno postarat. A ti Poláci, když přišli, tak nejdřív udělali si řemeny do kalhot, protože měli tam šnůry a udělali si ty řemeny z toho pásu, co se mlátilo z obilí. Všude se pracovalo na poli i doma společně trochu. A vypomáhali si taky. Ale že můj táta byl 12 let starý a vlastně pracoval s nimi, tak říkali, ty piješ s námi, jíme, pracujeme a pijeme společně. A když moje babička přilítla tam s koštětem, tak nevydali mi ho tátu domů, protože s nimi pracoval
a taky pil. A z toho se vzalo vlastně, že od mládí, od dětství měl blízko k alkoholu. Mýmu dědovi tím, že nosil beranici, tak na něj pošklebovali, že to je ruský Němec. Jo, že některý tam byli takový jedovatý, ale to je všude. On říkal, to jsou všechno maličkosti, děvče, protože tím, že zažil válku a zajetí, tak tohle, jestli někdo se mi ušklivuje, to bral jako úplně maličkost. A on tam s nima udržoval, tak jako on vždycky říkal, oni mu tam chodili vždycky na víno, on teda dělal rybízák, my jsme byli rádi, že ho vypili, protože nám moc nechutnalo. A ty by vypili, Poláci by vypili kozám piti. To tam nemusíte dávat, ale to je pravda. To jako, vždycky machu, máte něco? No tak jim dal to víno. A on, já říkám, dědo, že je sneseš, když jsou, já ožrali, taky nemusím. A on vždycky říká, ale no tak já si aspoň s nima povypravuju, no. Víceméně jsme byli Češi, oni nám říkali Češi, že jo, a bylo to prostě povolený, pač fabrika bez nich by nešla, lázně by bez toho nešly. Oni, no, to je těžko, no, oni na začátku neměli rádi nikoho. Ono tam byl pak Česko a Polsko, v tu dobu byli dost, jo, pač Češi to chtěli, aby to Klacko dostali Češi, jakože kdysi to bylo český, a tak a Poláci říkali, že to bylo lidský jejich, že jo. Země znovu odziskané, jako země znovu získané, Klacko. No ale pak v 48. už sem jezdili asi 200 Polek autobusama do práce, do Náchoda, do textilek, i v Novém Městě, do jak dělali hodinky, do Primu. My jsme doufali, že prostě, že to bude český, že až po to Klacko, jak o tom mluvili, že už tam byly značky, všecko tam bylo a najednou se to ztratilo, přišla nějaká jiná doba a bylo to. Do Varšavy přibyli představitelé Republiky Čechoslovácky, aby podpísat s Polskou pakt přijažný vzájemné pomoci. Delegacje czechosłowacką, na czele której stoją premier Gottwald, minister spraw zagranicznych Masaryk i minister obrony narodowej generał Swoboda, witał premier Cyrankiewicz w otoczeniu członków rządu. Hranice vyznačili, ale přes nás, v našem lese, na Mohavských končinách, prostě postavili ty sloupky hranice. No ale babička vždycky hodila do našeho lesa pro rošti, nebo na houby, to je jedno, na borovky taky. A asi 46. i 8. i 9. prostě pár let prvních po válce, nemohla si vzít to do hlavy, že tam nemůže, že není dovoleno za ty sloupky hraniční přejít. A vždycky ji načapali vojáci polsky, pohraničníci, v tom lese na české straně. Ona neměla taky sebou žádnou občanku. A na co? Když jdu do lesa pro rošti, tak neberu se občanku nebo na pole. No, vždycky byla trochu potrestaná a tahali ji po milicia v Kudově, soud a milicia v Kłodzku. Mám několik kvítků v polsky. Papírku od toho, jak se musela stavit a nějak se uspravedlňovat a potom zase to všechno bylo papírování přes vojsko. Vlastně pohraničníci po válce
Oni nehlídali hranice, kde byl náš vrah. Vrah už nebyl dávno tady, protože Hitler už skončil. Oni vlastně nás hlídali, aby se nepašovalo, ale byli i pašeráci. I pašeráci přijeli s polským lidem taky. V Čermi pašovalo se vždycky, za starých časů i za nových taky. No ale oni prostě nás hlídali. Ale ty 3 roky po válce, to říkala i moje máma, že prostě to hrozných problémů. A můžu vám říct, že když už pak v těch 50. rokách to malinko pouštěli, tak máma to kolikrát osobní prohlídku, ale ženská, že musela, že ji úplně zkontrolovali. A když vezla chleba, tak ho i rozpůlili, jestli tam nemá něco zapečeného. Jak prostě to bylo hlídané. A moje babička, když jsme to vždycky vypravovali, tahle Marta Machová, ta, ona byla jako komička. Lidová vypravěčka, ta jako, a ta vždycky říkala, víš, Džouče, to jsme bratři jako po 9. mámě s těma Polácima. Jak prostě to bylo všechno problémový. Prostě když vás nechtěli pustit přes ty hranice, tak nás na Štědrý den nepustili. Z biegiem czasu te różnice i jakby ta taka inność w tych ludziach zaczyna się zacierać. I to jest ciekawe zjawisko, ponieważ dzieci stają się łącznikiem, tak prawdę mówiąc. Dzieci nie rozumieją tej sytuacji. One chcą do drugiego dziecka, chcą się bawić, więc no siłą rzeczy. Dzieci, można powiedzieć, że połączyły rodziny, prawda? Zaczynają się właśnie znaczy toczyć się zaczyna życie takie społeczne, prawda? Ponieważ dorasta młodzież, spotykają się ze sobą i niezależnie, czy to już jest przybyły skąd inąd, czy to jest autochton, powstają małżeństwa mieszane. Wiele jest takich przykładów i w mojej rodzinie też, i w rodzinach tutaj pani Marii Wolskiej, także jakby to było tak na porządku dziennym. Českého Náchoda je to sem do Kudovy Zdroje necelých 10 kilometrů. Letos právě uplynulo 23 let od slavnostního odhalení pomníku 3 kultur. Jehož vznik inicioval Bronislav Kaminský. Kdy zbližal se konec 20. věku, postanovili jsme tę burzliwą historię Kudowy zamknąć jakimś symbolicznym pomnikiem pokoju. Doszliśmy do wniosku, że te kilkaset lat wojen, bo Kudowa była raz w Czechach, raz w Niemczech, w Austrii, w Polsce teraz, że te kilkaset lat to po prostu potop. Porównaliśmy to z potopem biblijnym i przypomnieliśmy sobie, że w Biblii u Noego po potopie pokazała się tęcza pokoju. Postanowiliśmy, że ten właśnie symbol wykorzystamy. No i zaczęliśmy budować pomnik w formie wielkiej tęczy z 3 tablicami, pylonami symbolizującymi 3 narody, 3 kultury. Dlatego to jest pomnik 3 kultur.